když už si bych všímal svého vlastního vnímání, tak na něm nebude zajímavý to, kdy vnímám takzvaně standardním, normálním způsobem, kdy vidím věci, takže prostě rozpoznávám tohle, tohle to znám, ale že se snažím vlastně i to svoje vnímání nějak rozrušit, abych viděl věc známou a najednou ji nepoznával. Ale k tomu hned dodám, že tohle to není nic výjimečného. Dokonce je možný, že u filozofů je tohleto menšinový způsob uvažování, že tohle vlastně děláme každý. Rozdíl je jenom v tom, do jaké míry máme odvahu vytvořit si tímhle způsobem svět, ve kterém ty věci už přestáváme poznávat. Protože najednou ty jasné tvary se začínají trošku rozplývat a tak. To znamená, do jaké míry jsme schopni překračovat hranice, řekněme, nějakého standardizovaného vidění světa. A zároveň ale taky dodám, protože k tomu se určitě budeme často vracet, že to zdaleka neznamená nějaké odmítnutí toho standardizovaného vidění světa, protože to bychom se vůbec nikdy o ničem nedomluvili. Tam jde vždycky jenom o to, do jaké míry jsme schopni, třeba i tehdy, když to sdělujeme druhým, říci, jak daleko od toho známého jsem odešel a zase, abych se tam byl schopen vrátit. To je, myslím, podmínka jaksi komunikace, sdělitelnosti. Ale samozřejmě a pak nastávají okamžiky, kdy se člověk dostává tak daleko, že zaprvé sám pro sebe je schopen si obtížně sdělit to, co vidí. A zároveň taky potom nemůže druhýmu přesně říct, co vlastně vidí nebo co viděl, čeho má zkušenost. Život není žádná sranda a aby jsme se tím nějakým způsobem ve zdraví protloukli, tak prostě potřebujeme mít nějakou míru bezpečí nebo jistoty nebo něčeho, čeho se můžeme držet a bojíme se to opustit. No. Když se stavěla města, tak se udělaly hradby a ty cesty, které se dělaly rovný ven do lesa temného, ty nesloužily proto, aby lidi chodili na vycházky, ale ty sloužily proto, aby když se v tom lese něčeho leknou, mohli rychle zpátky utíct do města a neměli tam žádné překážky. To byla útěková cesta. A tohle máme každý. No. To znamená, že jestliže já se budu snažit něčemu porozumět, tak to znamená, že taky trochu musím přitom bojovat se svým strachem. S tím, že třeba se odsnu někde, kde najednou některé jistoty, kterým jsem věřil, přestanou být tak samozřejmý a já se vlastně odsnu v nějaký zvláštní nejistotě, která už se bude blížit třeba té tvý nejistotě. No. A proto vlastně i ta elementární vstřícnost znamená, že člověk má odvahu k tomu být vstřícný. Takže zase se nemůžu jaksi úplně tak zlobit na někoho, kdo třeba se mnou nechce bavit, protože pociťuje třeba, že by se to dotklo nějaký jeho jistoty, to já nevím. A zase já bych se ho nerad dotknul, takže tam vlastně i v tom, kdo odmítá, tak i tam je vlastně jakýsi zvláštní kontakt, který mu je třeba taky porozumět.